Únorové události roku 1948 zasáhly do života naší země silně a nekompromisně. Pracující lid zvítězil. Továrník Emil Krahulík uprchl v nákladním autě přes hranice a huť přivítala nového ředitele Rudolfa Hajného. První, kdo se s ním střetl, byl Cirklův nejmladší syn Vojta. Hajný poté ke všeobecnému údivu nabídl Vojtovi, aby vedl na huti celou výrobu. Vojta se nemohl rozhodnout. Hajný prosil Anu, aby mu pomohla bratra přemluvit. Druhá dcera Krupková si přivedla domů mládence Ludvíka a ten udělal na otce dobrý dojem. Horší to už bylo s Vílem Jinou, věděla o něm své. Nejstarší syn Jakub se stal předsedou krajského národního výboru, ale jeho měšťácká panička tu funkci pochopila po svém. Vojta nakonec funkcí šéfa výroby souhlasil, oznámil to otci a ten se sebral a odjel z domu za Vílem Jinou. Osamělá Faninka chtěla při bouřce spravit střechu a pádem ze žebříku se zranila. Jakub ji už našel na smrtelném loži. Pepovi se konečně splnil jeho dávný sen a dostavil svůj hotel. Na slavnostním otevření Hajný sdělil Božkovi, že musí vyklidit Krahulíkovu vilu pro mateřskou školu. Božek zprvu odmítal, ale pak musel uposlechnout. Byl také přinucen vrátit vše, co si ve vile přivlastnil. To byl i začátek Božkova konfliktu s ředitelem huti. Hajný pozval Anu na prohlídku Krahulíkovy vily. Jejich zblížení bylo sice nezadržitelné, Anna však zjistila, že její nová láska má ženu a dva syny. Firma Hans Müller vdova nám tímto sděluje, že už jí nebude možno od nás odebírat i zboží, protože ochranná značka Albrechtické hutě patří jinému majiteli. A ten také zahájil výrobu, čehož dokladem je tento ukázkový výrobek. A protože i cenově je to pro Hans Müller vdovu vyhovující, tímto se s námi ve vší korektnosti loučí. Je to z naší empírový soupravy, docela slušně udělaný. Ještě tomu na brusce strhneme spodek. Ochranná značka je taky naše. Z toho plyne, že Emil Krahulík někde zahájil. Ochrannou značku nám sebrat nemůžem. Albrechtické sklárny jsou jenom jedným. Zjistěte, co se v tom dá podniknout. Zjistím, ale bude to chvilku trvat. A protože případný první soud bude v západním Německu, tak za výsledek vůbec neručím. Ještě by mě zajímalo, za kolik to prodávají. Moment, to je pravda. Když uděláme cenu té vdově a všem ostatním, dejme tomu o 20 feníků, bude od nás kupovat značka neznačka. I já bych se přimlouval raději za boj na trhu, než v soudní síni. Do zápisu. Soudruh Šeplavý zjistí cenu výrobku
a prozkoumá celou problematiku ochranné značky na německém trhu. Mám zapsáno. Říkali, že je to to sami? Naprosto. Jakže se to jmenuje? U nás Empír. Empír, Empír. Je to ten Emil Krahulík vyrábí? To nevědí. Oni si to nezjistili? Ne. Ani to nedali do zápisu? Ne. Už to jistě? Já ho sama dělala. Přines mi od něho jednu kopii. Přinesu. Tu sklinku si tady nechám. Ale já ji musím vrátit. Dej tam místo ani tu vaši hajnej, stejně nic nepozná, kdyby to bylo z flaškoviny. Ale ten dopis musím vrátit, ten bude zítra šeplavý hledat. No, tak si vem. Dobrou noc. Dobrou. Pomaloučku. A ty nepřetáhni. Já to pero nemůžu ubrzdit. Máš to hezký, no, to je dobrý. Tak ještě si vyčisti zoubky a umyj si, no? Já si musím ještě číst. Tak ti děkuju. To jsem rád, že ještě zastihnu děti vzhůru. Děkujeme. Nechceš zajít? Ne, děkuju. Ještě něco musím vyřídit v huti. Pozdravuj Lízu. Tak dobrou. Ty už jdeš zase pryč a já tady budu sám. Tak to sám. Teď je tady strejda, ty tatovník. Dědeček. Tak už jsem pošli dědečka. Tak dobře, ale už musíš hezky ležet, jo? Papa. Prosím tě, mohli ses mi podívat na Kubíčka. Já si potřebuji ještě něco zařídit. Přijdu brzo. Děkuju. Ty ještě někam utíkáš? Jenom na chvilku. Pohlídám ti, Kubí. To budeš hodná. Ahoj, rodino. Nalej. Dlouho. Na tebe třeba do rána. Co jsi řekla, kam jdeš? Tentokrát už nic. Oni na mě stejně všecko poznají. Neumím lhát. Kde se tady bereš? Přijela jsem za tebou. A hledala jsem tě už ve sklárně. Měl jsem práci mimo. Stalo se něco? Nic se nestalo. Vlastně bych nemohla říct, že se nic nestalo. Dostala jsem z Albrechtic dopis. Anonymní. Ty se ještě zajímáš o anonymní dopisy? Píše, že jsi našel nějakou milenku a píše to tak zle, že jsem u tebe dostala strach. O mě se neboj.
Zbudil se? Ne, ne, ne. Spí docela klidně. Dobrou noc. Dobrou noc. A děkuji ti. Za málo. Už to nebudu potřebovat. To musíš vědět sama nejlíp. Vezl jsem ženu Kulaku a vrátil se k tobě. Musel jsem. Pane Bože, co mám dělat? Měli byste si pospíšit, nebo to nedoplečkujete. Žádný strach. Čekají vás brambory a zahorávka. A o zimy. Mě to nemusíte vyjmenovávat, pan táto. Já tu znám. No znáš, ale nedbáš. Jako s tím cípem u lesa. Rád, že je to zvláčený a nakonec ani jsi tam nevěl. Jestli se vám to nelíbí, můžete ty hektary dát do družstva, že tady přípravný výbor. Budete mít klid. To by byl parchant, ten čert dlužnej! Nenaříkejte, pan táto. Nepak jinde byste se měl takovýho otroka, jako jsem já, aby se vám tady zadarmo plahočil. Mi tu nic nepatří, nic jste mi nepřipsali. A taky nepřipíšeme. No, vidíte, jak si pěkně notujeme. Dokud já budu naživu, tak ty tady nebude patřit ani hřebík. Dá vám Bůh, že to nebude dlouho trvat. To jsme si nasadili hlínou veš dostavení, viď? Tobě se líbilo. Mně ne. Já jeho? Snad nemyslíte vážně. Ještě vy mi nasazujte psí hlavu, já vám tady hodím pod nohy. Vy! Pavlinko, nemohli bychom mu tu půlku přičít?
tady to už přece není k vydržení. Abych mu to klidně dala všecko, ať se tím třeba zalkne. Šáhnuto. Brambory? Jak vypadají brambory? Jsou taky dost bídní hospodáři. To se mělo provorat. Je to strašně zarostlý. Něčím. Co strniska v lese? Jsou podmítnutý? No, já jsem se tam ještě nedostala. Jak to, že ne? Vždyť jsem vás tam zvlášť posílal. Přece jsem vám říkal, že vám za to vymlátíme. Nejsou podmítnutý, pan táto. Ježiši Krist. Nejsou a taky hned tak nebudou. Vy si proti mně platíte špiona. O tom ti nic není. Já musím žebrat o každou korunu, když si jí do hospody na pivo. A tady se dává tejhle starý čarodějnici za to, že mě špehuje. Ty jsi myslel, že když mi žena a dcera nic neřeknou, takže se to nedovím. Je úplně jedno, co se dozvíte a co ne. Ale za moji práci, za moji dřinu, si tu žádnýho donašeče vydržovat nebudete. Koho já si budu nebo nebudu vydržovat, po tom tobě nic není. To teda zase ne. Zloděj, zlodějská! Chtěla, že jsem zloděj. Chtěl jsem zloděj, zloděj a darmožka. To ještě ani nevíte, že jsem vám kromě dcery občasňoval taky ženu. Cože? Jako budou bez chlapa, to vyhládne každá ženská. Vysvětlit, co má tohle znamenat, to už nedokážete udělat pořádný čbánek. Co je na něm špatnýho? To se ptáš ty mě? Jo, to se ptám já tebe. To není čbánek, to je hruška. Kdo lepil to ucho? Já nevím, podívej se, já jsem tu mistr, nemůžu se starat o kdejakou hovadinku. U tebe je to hovadinka, jo? Jo. Tak u mě je to druhá nebo třetí třída. A podle toho taky bude vypadat vejplata. Tak to si nedovolíš. Mě malo zda. V tom pádě si budu muset nejít stěžovat na odbory. Si stěžuj, kde chceš. Čekej, Vojto, kam jdeš? Domů. Ukázat tátovi, kam jste to dopracovali. Vojto, počkej! Vojto! Ale tátovi to neukazuj. Tak je to hovadinka. Pořád hovadinka? Já jenom, že je maličkost tvárku předěla. No. Vojto, kdy budeme moc stavovat, páne? Tenhle kvartál ještě musíš vydržet. Jinak nesplníme plán. A co když to rupne? To nesmí. Od toho tam mám tebe. Kdy uděláme ty výkazy? Ne, teď nemám čas ani minutu. Kde je ředitel? To nevím. Jak to, že to nevíte? Kdo to má vědět, když nejde? Včera odešel a neřekl ani slovo. To vám není divný? Ani ne, odchody se kontrolují u ředitele, ne. Co tady děláš? Potřeboval bych s tebou mluvit. Co se děje? Přijdu k tobě večer. K nám? Můžu. No jasně. Děkuju. Půjdu radši za dám. Tak buď hodnej a hezky spínkej. Děkuji ti. A zítra ti to oplatím. Že o tom mluvíš. Dobrou noc. Dobrou noc.
chod nikam. Proč? Říkal, že přijde sem. Kdo? Říkal, že dneska večer přijde sem. Odpusti. Potřebuji mluvit s Vojtou. Stalo se něco? Stalo. Potom ti to povím. Můžeme mluvit tady někde u samotě. No, pojď dál. No, posaď se. Byl jsem u výslechu na bezpečnost. Kvůli čemu? Těžko říct. Spojení se zahraničím. Průmyslová špionáž, ne? Cože? Víš, komu teď patří sklárny, co nás vytlačují ze západu evropského trhu? Jo, ty myslíš, co vyrábějí pod naší značkou? No snad Emilovi Kravulíkovi. Ten to prodal, koupil hotel. A komu to prodal? Říká ti něco jméno? Gerhard Šlapke. Co bych řekl? Ten udělal našeho Toníka a náš Jakub Nenamále. Dělal tady jako brusič. Za války na gestapo. Ale co ty s tím máš se společného? Nehlásil jsem to. Co? Že dělal pod naší značkou. Ale to si přece nemohl vědět. Dost málo jsem potom pátral. A taky jsem nechtěl jít k mezinárodnímu soudu. Ty jsi přece neříkal, že nepůjdeme k soudu. Pokud já si pamatuju, tak si říkal, že musíme vyhrát v lepším sklem. Ano. To všechno věděli. A přesto podle nich tím napomáhám nepříteli. A od koho to věděli? Mám takový dojem, že to bylo na udání. A na čí udání? To nevím. Nevím. Ale informace je perfektní. Dokonce věděli o Aně. A neříkej to, prosím tě. Hele, já myslím, že ti snad bude moct, myslím, jako vedení a partajní organizace nějak pomoct. Já jsem přesvědčený, že celá Huť bude stát za tebou. To je to tak špatný. Vím já. Myslím, že by bylo nejlepší, kdybych to tady položil a šel mistrovat na ingoty. To tě nesmí ani napadnout. Že budu muset odtud odejít. Proč odejít? Dostal jsem se do těžkého podezření. Jakého podezření? Podezírají mě. Je to prostě dost. Odejít. Najdu si práci u Vysoké Pece. A taky chci vyřídit své rodinné záležitosti. Kluci už jsou velký. Aspoň to nebude zlý. Chtěl jsem se tě jenom zeptat. Než to všechno vyřídím, počkáš na mě? Já jenom nechápu, proč chceš odejít. Proč
se nebráníš? Proč na sebe to podezření necháváš? Mně jde jenom o tebe. Ale mně jde taky o tebe. A právě, že mě jde o tebe, tak si myslím, že musíme něco udělat, že musíme hledat... A co? Spravedlnost. Budu hledat. Budu hledat. Co s tím vedení udělá? Nevím. Nevíš, nebo víš, že neuděláte nic? Já přece v téhle chvíli vůbec nevím, co se dá dělat. Jo, tak to seš blízko názoru, že se nedá dělat vůbec nic. Nani, prosím tě. Dobře, tak udělám něco já. Co chce udělat? A nesmysl neudělá nic. Vyslýchali ředitele. Asi ho odvolají. Nani ho chce samozřejmě nějakým způsobem zachránit. Jinak jde. Když si ho chce zasloužit. Ne ho jenom ukrást. Taky, maminko. Stejně už na tom nic nezměníte. To já vím. Potřebovala bych jenom vědět, proč se ten den ráno vrátil domů. A proč nechal stát koně za vůna. To jsou pořád ty vaše otázky. Já se vám divím. Bejt vámi, tak se těším na vnouče a na staré věci zapomenu. Já se těším. Pane Cirku, nechcete se ujmout tady tí naši mojí hospodí? Vy jste postavil takový parádní hotel, kde se i páreček nese na střípce. Co by vám to udělalo? My bychom vás na rukou nosili. Neříkejte dvakrát, nebo to vážně udělám a vy přijdete o všechny prachy. Tady musí úplně představit. Dvůr vydláždit, hnůj přikrejt a vůbec celý provoz z gruntu zmodernizovat. Dneska jsem se domluvila s kabeláčem. Podala jsem si přihlášku do družstva. Vypadalo to, že bude pršet a nakonec se udělalo docela pěkně, že? Prosím. Tak co pak bys mi doporučil? Máme tam dobrou svíčkovou, ale něco prima. Svíčkovou ne, tu se včera v Hradci. Telecí medailonky? Ne, takový bez chuti. Nemáš tam něco smaženýho? Byl by tam řízeček a nebo obalovaný mozeček. Mozeček, říká. To už jsem neměl ani nepamatuju. Výborně, tak dáme mozeček. K tomu pivko? Ne, pivo ne, to by se mě chtělo spát. Hele, víš co, dej mě decinku červenýho.
Máme tam bavřince, jak ho nemají ani v krajském městě. Šebej, ty jsi se mnou taky. Ale já ve službě nepiju. A jen si dej, budeš to potřebovat. No, jak myslíte, tak... Jde to, nalejvej. Račte. Tak, na zdravíčko. Na zdraví se vykašli. Spíš si připijem na ten tvůj barák. Ty nepiješ? Pardon, já nevím pořád na co. Co si dneska musí přát každý hospodský? Aby mu hospoda zůstala. Tě vede slepá vážin, už je dávno překonaný. Teď je důležitý vědět, komu celý ten barák šikovně nabídnout, aby to živnostenský klimakterium ve zdraví přežil. Takže se bude zabírat všechno. Nic se nenechá. Já nevím, co vy jste za rodinu. Jednoho bráchu máš předsedou KRV, druhý je náměstkem v Hutích a oni nejsou stotě politicky pouči. Oni na to nemají čas. Co byste mi radil vy? Tak já ti můžu poradit dvě věci. Jaký dvě věci? No, za prvé, abys šel pod nás jako podnárodní výbor. A za druhý, abys to udělal brzo, dokud tam ještě budu. Vy jdete pryč? Pardon, že se ptám, ale kam? No, tak všecko je v chodu, to víš, člověk se ke stáru nejradši vrací tam, kde začal. Vy jste začal v Huti, ne? No právě. Byl tam jeden direktor, myslel si, že je neprůstřelnej. A už tam není. Tady je, prosím, ten mozeček. Přeji vám dobrou chuť. Třikrát řízek, jedna roštěná, jedna panenka. Dlaženko, podívej. Jednou buchtičky šel do palačinky se šlehačkou a s ovocem bohoušku, prosím tě, pohlídejte za mě. Pepo. Co se ti stalo? Všechno. Co všechno? Všechno to musím odevzdat. Co řekl? Bože. Teď. Teď. A jak to řekl? Že si na to máme připít. Někdo zvoní. Tak ať zvoní. Ale to není z kuchyně, to je z recepce. Na tom přece nezáleží. Ale co když je to nějaký zajímavý zájezd z ciziny, co ty víš? On to tam někdo bere. Jak vidíš, tak to nebere nikdo. Jak to, že tady nikdo nebere telefony? Jak to, že nikdo se nestará o vty? Nazdar. Nani. Vítám tě. Promiň, že ruším, ale já s tebou potřebuju nutně mluvit. Posaď se. Kubičku, pomoz nám. V čem? Zakli našeho ředitele. To je ten Rudolf Hejna. Hajný. Ano, Hajný. Čeho se dopustil? Ničeho. No. Absolutně ničeho. No to snad ne. Dávají mu za vinu, že v západním Německu vyrábějí pod naší značkou, že on to věděl a nechal to tak, ale to přece není vůbec pravda. Něco jako průmyslová špionáž. Ale ne. Emil Krahulík prodal... Prostě šlapke mu jakési právo a Rudolfa teď viní za to, že napomáhal křídnímu nepříteli. Já jsem jim říkala, že je to nesmysl. Ty jsi byla na bezpečnosti. Několikrát. Taky na stranickém sekretariátě jsem byla. A v Praze. Celá hutě na jeho straně, jenomže asi je potřeba, aby tam šel někdo vlivný nebo známý. A
Řekl jim, že Hajný je čestný člověk a že je to celé nesmysl. To není tak jednoduchá věc. Jakoby snad si nemyslíš, že ti tady nějak lžu. Ne, to ne. Ty ze svého hlediska máš asi pravdu, ale... Nejen ze svého hlediska. Plést se do vyšetřování? Ale my jim přece chceme říct jenom věci, které by jim pomohly celou tu věc objasnit. To není jen tak. Plést se do vyšetřování. Na to máš jednoduchou odpověď. Chceš přece zachránit nevinného člověka. A navíc milence své sestry. Ano, to je pravda. Mám ho ráda, ale za toho nezatkli. Ale kvůli tomu přece chceš, aby se do toho Jakub namočil. Myslela jsem, že ve své funkci se musí zastávat mnoha lidí. Tomu ty říkáš zastávat? Promiňte, že jsem obtěžovala. Naninko, Naninko. Nezlob se na mě, Nátku, ale tohle je opravdu vážný. Nepotřebuješ peníze? Rád pomůžu. Soudružky a soudruzi. Národní výbor vypracoval plán generálního útoku na poslední zbytky buržoázního měšťáckého způsobu života. Nejde jen o to, že krok za krokem likvidujeme soukromé podnikání a starou živnostenskou zatuchlinu. Jde o to, aby i celkový vzhled naší obce byl pokrokový a budovatelský. Potřebujeme teda od vás, zástupců jednotlivých podniků a institucí, abyste se zavázali, kolik kdo vyrobí nástěnek a poutačů, kolik starých fasád zakraje trvalou výzdobou a tak podobně. No prosím. Soudruzi, prosím vás, a nezdá se vám, že největším krokem k tomu, aby byly Albrechtice hezké, by bylo, aby se na našich ulicích zametalo, aby nebylo tolik špíny, aby večer svítily všechny lampy, fungovaly služby a na naše občany, aby nepadala omítka. Soudruh ředitel knihovny nám, jak se zdá, nerozumí. A nebo nechce rozumět. Říkám já něco jiného? Prosím vás, potřeboval bych kvůli dalšímu šetření ten pohárek, který onehle došel z Baden-Badenu. Víte který? Ano, jistě. Hned se vám po něm podívám, soudruhu náměstku. Děkuju, já si počkám. Tady je. Děkuju. To není on. A to je on. Neskoušejte to na mě, soudružko Poláková. Tohle je náš pohárek se zabroušeným spodkem. Ten z Baden-Badenu neměl zabroušeného vůbec nic. Tomu já nerozumím. V tom případě to Hajný někam zašantročil. Aha. Tak vy jste usoudila, že ten, kdo je ve vazbě, se nemůže bránit, co? Prosím. Tady je ten pravý. Posílá vám ho soudruh Bošek, že už ho nepotřebuje. Prosím. A zítra předejte agendu. To přece nemůžete udělat. To jste si měla rozmyslet dřív. Když on mě k tomu přinutil. Přece vás nemůže nikdo přinutit k tomu, abyste podváděla svého šéfa. A on říkal, že když mu ty zápisy nedám, tak že mě vyhodí hned první den, co nastoupí. Jaký zápisy? To, co mu denně píšu. Pojďte dál. Co mu denně píšete?
No všecko. Posaďte se. Plnění plánu havárie na peci, přijímání, propouštění, zahraniční bilanci. To všechno on má v rukách? No jistě. A to, co právě teď vedle píšete, to je taky pro něho? To je pro vás. Ale jedna kopie... Ale jestli chcete, tak já od zítřka to nebudu zakládat. Ovšem nevím, jak mu to vysvětlím. Zatím nevysvětlujte nic a zakládejte klidně dál. Děkuju vám. A on tady bude ředitelem, nebo nebude? On tady nebude ničím. Kde se tu bereš? Jedeš domů? Jedu. Já tě svezu, chceš? Dobře. Zdravím tě, Vojtíšku, to je náhodička. Není, Jakube, já tady na tebe čekám. Stalo se něco? Nebyla za tebou Naninka? Byla. Trochu jsme se nepohodli. Představuje si všecko dost naivně. Že ta věc pokračuje. Jak pokračuje? My už víme, kdo Hajnýho udal. Kdo? Bošek. Bože, můj Bošek, to se mi nezdá. To jsou jen vaše dohady, nejsou? Už ne. Už jsme zjistili, že nám sebral všechny materiály o Hutě a na jejich základě Hajnýho udal. Proč by to dělal? Chci být ředitelem Hutě. To řekl? Několikrát. Tak ať je? Cože? Nebo chceš být ředitelem ty? Nejde přece o mě, jde o Hajnýho. O toho už nejde, Vojtišku. Ten už je mimo. Jak to, že o něho nejde? Ten člověk nic špatného neudělal. Byl členem strany, jako ty, anebo jako já. Ta strana ho sem poslala, on plnil její usnesení. To je všechno hezký, ale hodně se změnilo. Ty se změnil, Jakube. Víš, co jsem si teď představil? Co? Že by se místo tebe za války zachránil náš Toník a že by ke mně dneska z té radnice vyšel on. Ten by určitě neřekl, že o Hajnýho už nejde. Že Hajný je mimo. Chtěl bych ho tady teď vidět. Jakube, prosím tě, vystup si. Cože? Vystup. Já se vám klaním, už to tady máme mráz jako samec. Dobrý den přeju, cože nezajdete na sklenku grogu, dneska to ukazovalo 12 minus. Dobrý den. Já se vám poroučím. Krompir mi vše zůstalo při starém. Pane šéf, bude to stačit? Já jsem řekl pískem, ne popelem. Víš, co se tam nanese dovnitř? No jo, ale písek je zmrzlej. Tak pane šéf, zbývá už jen poslední řádek. Má tam být ředitel, anebo jen odpovědný vedoucí? Rozhodně ředitel. Já nevím, aby to nemusel tak přepisovat. No Pepo, řekni. Jen tam radši napište odpovědný vedoucí.
Jak to? Co se stalo? On si ty peníze nevzal. Ale vzal všechno. Ještě mu máme poslat bednu šampaňského jako vánoční traktaci. A tak ty nebudeš ředitelem. Ale Blaženko, mohl bych, mohl, ale já si myslím, že v téhle době je lepší být skromný. Dobrý večer. Dobrý večer. Moc bych byl rád, kdybychom se letos po Vánocích zase všichni sešli pohromadě. Právě se učíme koledy. Jo, mluvil jsem s Vilemínou, ta říkala, že přijede ráda právě tak jako Blaženka s Pepou. Děkuju. A Jakub, doufám, naše pozvání taky neodmítne. S tebou, tatínku, samozřejmě souhlasíme. Ale jestli sem přijde Jakub, tak já o toto nejdu. Co to mluvíš? Jakub odmít pomoc Rudovi Hajnýmu. A klidně ho odepsal, přestože ví, že je nevinný. A přitom se dotkl památky našeho Toníka. A prostě chci říct, že s ním jako s bráchou už nikdy nebudu počítat. To se ho musím zeptat. Ano. Můžu ještě na chvíli? Opust. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli jsi byla taky za Jakubem. Taky jsi nic nepořídila? Taky. Ale mě spíš vyprovodila Milada. A Jakub? Jakub mi nabídl peníze. Nic víc? Ne. Ty pro mě nemáš žádné zprávy. Odkud? Tati, ty si myslíš, že nevím, co všecko podnikáš na huti a v partajní organizaci? Aby se ten Rudolfův případ spravedlivě prošetřil. A kdy pak bude mít soud? To on ještě neví. Pustí tě za ním? Já nejsem rodinný příslušník. Jenom mi napsal. Ty? Co já? Já na něho budu čekat. Proč pak jsi mi neřekla, že jsi byla za Jakubem? Nechtěla jsem žalovat. Stejně se s tím nedá nic dělat. Dobrou noc. Dobrou noc, tati. Za Jakubem Cirklem. Ale on není doma. A kde pak by byl? V neděli dopoledne. Prosím vás. Jste vy, pane Cirkl, já jsem vás hned nepoznala. Pojďte dál, prosím. Dobrý den, tatínku.
Proč nenapíšete předem, že chcete přijet na návštěvu? Vítro, já jsem taky nepřijel na návštěvu. Přišel jsem říct pár slov svýmu synovi. Ale on teď nemůže, on má hrozně důležitou práci. No, to, co mu chci říct, je taky důležitý. Ale... Kde pak je? Tatínku. Počkej. No to nejde, tatínku. Tady seš, tatínku. No jo, jsi tady, dobrý krok, Kubo. Tatínku. Neboj se, já tě nebudu dlouho zdržovat. Já jsem mu řekla, že máš důležitou práci. Stalo se něco doma? Jo, stalo. Ale rád bych, abychom si to řekli mezi čtyřma očima. Ale my s Jakubem před sebou nemáme vůbec žádný tajnosti. Šlo by to. Rád bych, aby tady moje žena mohla zůstat. No jo, no, jak myslíš, já jsem to chtěl pro tvý dobro. Dvě z mých dětí, tví sourozenci mi řekli, že se na tebe obrátili o pomoc. A ty, že si odmít. No, to snad není možné. Počkej, teď mě do toho nemluv. Jo? Chtěli pomoct dobrýmu člověkovi a zmáčknout jednoho darebáka. Prý se bojíš o svoje postavení, říkali. No ne, počkej, já jsem se tě přišel zeptat, Kubo. Ty jsi už zapomněl, co pro tebe tvoje rodina udělala? A co jsem podle tebe měl nebo mohl dělat? Můžeš mě říct, co jsem mohl dělat? No to, co jsme dělali všichni. Šli jsme, tloukli jsme na vrata a dožadovali jsme se spravedlnosti. No, a co jste zmohli? Vy všichni dohromady. No co? Zatím jsme nic nezmohli. Tak jaký je mezi náma rozdíl? Jaký? Že my jsme dělali, co jsme mohli. Zatímco ty jsi nehnul ani prstem, ty. Já jsem tě vlastně přišel pozvat na Vánoce. A jeden z tvých sourozenců řekl, že si s tebou nesedne za stůl. A kdo? No pojď, to není teďka důležitý. Kdo? Kubo, jestli je pravda všecko to, co jsem tady říkal, tak já udělám to samý. Co si o sobě myslíte? Co pak Jakub nemá svou rodinu? Co pak nemá nás? Vy si myslíte, že vám o ty vaše Vánoce stojí? Ochu. To už je to s tebou tak špatný. No, Jakube, to snad... To... Už nič! Už ani slovo. Zavedení z kárny nemohlo vrátit ke starým hudským dobrým zvykům. Při tom pečení vánoček a cukroví na peci můžeme zároveň poděkovat těm našim ženským, jak se o ty naše chlapy starají. A těm našim dětem ukázat, co ta naše profese vůbec obnáší. Tak já vám přeju klidný a pokojný Vánoce a bohatýho Ježíška. Tobě taky, Vojtičku! A ještě jednoho potomka do kolíbky! A neomylně rozíme
Já jsem vám nepřinesl nic pod stromeček. Ani Rudolfa Hajného jsem vám zatím nepřivedl. Jediný jen se podařilo, že Bořivoj Bošek nebude ředitelem Hutě. A kdo tedy? Tady Vojta.